zkoušky, vlastně škola taky bude zkoušet, ale teď se zeptáme, hele, proč vlastně se jim rugby líbí? Tak, já jsem se k rugby dostala vlastně na základní škole, stejně jako vy, kdy právě přišli nějací takovýhle lidé a zkoušeli jsme si rugby hrát, takže mě to velice zaujalo, tak jsem se